V sále Filharmonie Hradec Králové se ve dnech 15. a 16. března 2018 poprvé před větším publikem rozezněly nové varhany. Hradec Králové na tento mistrovský nástroj čekal dlouho. O pořízení varhan pro filharmonii se jednalo od roku 2005, kdy radnice nákladem 120 milionů korun budovu filharmonie opravila. Cesta to byla dlouhá, ale nakonec se vše podařilo zdárně dotáhnout a varhany už dělají příznivcům umění velkou radost. No, těch těžkých míst v tomto dlouhém procesu bylo hodně, už na začátku to nebylo úplně ideální, potom se nám podařilo za 4 miliony ukončit první etapu v roce 2009 a potom nastala dlouhá cesta, kde se scháněly zase finanční prostředky, všecko se připravovalo, do toho byla krize hospodářská, finanční, takže bylo nám jasné, že nemáme šanci to většinově získat ty prostředky z privátních zdrojů. Takže nakonec se podařilo přesvědčit město Hradec Králové, dále pak Ministerstvo kultury, Královéhradecký kraj a samozřejmě za nadační fond můžu říct, že i donátoři přispěli velmi významnou sumou. No a nakonec se ten projekt podařilo těch mistrovských varhan dotáhnout do úspěšného konce. Nový nástroj z dílny Roberta Ponči z Krnova si přijel do východočeské metropole prohlédnout a zaposlouchat se do jejich zvuků i ministr kultury České republiky Ilja Šmíd. Instalace nových varhan v Hradci Králové je významná událost nejen pro Filharmonii Hradec Králové, ale pro celou Českou republiku a myslím si, že nejenom pro oblast té klasické hudby, ale pro hudbu vůbec a pro kulturu vůbec. Nové hradecké varhany jsou umístěné po obou stranách jevištních portálů sálu Hradecké filharmonie. Varhany se instalovaly s přestávkami od loňského léta. Samotné umístění téměř 3,5 tisíce píšťal v sále filharmonie začalo začátkem prosince. Největší píšťala měří 5,6 metru a nejmenší pak 2 centimetry.